Ahoj, tady je Petr a Jaru a máme pro vás dneska malý vzkaz. Protože už jsou naše osobní profily hodně vykoněný. Připravili jsme pro vás společnou stránku Petr a Jaru. Budeme zde sdílet naše zážitky. Naše zážitky, zkušenosti, rady, tipy, prostě všechno, co se týká koní. Podívejte se na Facebook nebo web, těšíme se na vás. Ahoj! Ahoj!